Přátelé, vítejte zpět na kanále Sparta for Fans po delší době, protože já, jak vy víte, nebo aspoň kdo sleduje Instagram Sparta for Fans, protože to byla jediná možnost, kam vám to napsat, tak jsem slítnul ze schodu a zničil si nohu. Takže jsem nemohl dělat videa. Další věc, který jste si možná teď všimli, že je trošku jinak ta kamera a že možná sedím tak nějak jako někde jinde, což je pravda, protože sedím někde jinde, protože jsem se přestěhoval do nového YouTube apartmentu, protože jsem bohatý, samozřejmě mě. Takže nový YouTube apartment, není to tady ještě úplně vyřešený. Například nemám repráky, takže vlastně to, co tady teď nahraju, půjde i na YouTube bez nějakých jako střihů, takže se omlouvám za případné nějaké přeřeky a za škobrty a tak. Nebude se to stříhat, prostě tak, jak to je, tak to pofrčí na, na, na YouTube a to vlastně vy i uvidíte. Tady to, toho si nevšímejte, vlastně tady zatím používám jenom jedno světlo a jedno mám za sebou. Není podstatné, přátelé, to je jenom pro takové jako rychlé změny a proč se nevydávali videa. Teď už by to mělo být zase v pohodě a mělo by to šlapat tak, jak jste zvyklí. No, přátelé, pojďme k dnešnímu zápasu, tedy 4-0 proti českým Budějovicím doma po repre pauze. Já bych jenom rychle a v krátkosti se pozastavil na tou repre pauzou. Samozřejmě se řešil trenér Jaroslav Šilhavý, jeho budoucnost u týmu. Nechci úplně nutně řešit výsledky, chci spíš řešit nominaci, protože hráč, kterého vidíme tady vedle mě, Filip Panák, se do té reprezentace tak nějak jako vlastně nedostává. Proč je mě záhadou, protože e, mluví se o Filipu Panákovi dosti jako o hráči, možná nejlepším stoperovi v Lize, možná i nejlepším hráči úplně v Lize. Takže jako je to dost zvláštní, všichni víme, že pan Šilhavý má svý koně, mnohdy hodně slavistických koní, třeba je to věc, na kterou se po, uh, pozastavují vlastně jenom fanoušci z party. Třeba, třeba s tou máme nějaký mindra, že tam je hodně slávistů, třeba je to ale velmi objektivní. Jo? Tohle bych nechal být, nicméně, co mě vadí. Nejsem nutně jako hater, já šilhavýho, aby to nevyznělo tak, ho prostě nesnáším, protože trénoval slávy, ale vadí mě uh, to, že on vsází hlavně na své jako koně. Jo? Mě, mě teď je nepodstatný, z jakého jsou týmu, ale ty hráči se prostě ne, nevystřídají, jsou to převážně furt ti samý hráči, furt dokola a potom tam není prostor pro právě třeba Filipa Panáka, anebo pro hráče, kterou vidíte vedle něj, Martina Vitíka. Je to nelogický, je to samozřejmě naprosto nelogický. Jo, nechápu takový to, že by třeba Filip Panák se do systému nehodil nebo tak něco. To je přece blbost. Filip Panák jako umí nohama, je velmi silný ve vzduchu a podává velmi kvalitní výkony. Proč by neměl být v reprezentaci? Já říkám, že nutně teda musí hrát, i když logicky, jako když vidíte obranu národního mužstva, tak come on man, tak jako asi by hrál, ne? No nicméně nominovaný být přece musí to jako, pane bože. No, takže Tolik jenom k reprezentaci. Zvítězili jsme tedy 4-0, jak vidíte, pode mnou, což je výsledek velmi komfortní. Já si myslím, že těch gólů mohlo padnout rozhodně, rozhodně víc, ač ten začátek byl třeba takový rozpačitější, ale prostě po, po té reprepauze tam to jako není úplně vždycky ideální, jak vidíte, tak třeba nastoupili, že jo, Karabes na tom křídle, není to úplně obvyklý, by ty dvojice nastupovaly, aspoň co si pamatuju já, předtím já jsem teď pár zápasů neviděl, takže jako, nemyslím si, že by to bylo úplně něco klasického, jsme zvyklí spíš Brmačovič a Raslín, čo je teď teda mimo, do tohle zápasu nenastoupil ani Láďa Krejčí, tak doufejme, že bude v pořádku, u toho Haranslína je to nějaký sval, jestli natržený, myslím, že jsem tak jako zaznamenal, snad, že už se pustil nějak do tréninku, takže to snad ten nebude nějak extra uh, na dlouho. V bráně byl tedy Vindal což je klasika, moc řešení tam toho neměl, převážně to byla nějaká nekvalita v zakončení, než by ty šance nebyly, ale spíš nějaká nekvalita v zakončení, jako spíš to chodilo vedle. Asger si dal góla, Panák podal dobrý výkon, Martin Vítník podal dobrý výkon, defenzivně si myslím, že to bylo v pohodě, ač nějaký ty šance Budějovic tam byly, tam v závěru chyboval Filip Panák, který nahrál Alimu, Musali nahrál mu vlastně do takové vložené příležitosti, pak to zatáh. No, bylo to ještě před vápnem, dostal toho, toho kartu. Fair, všechno takový z pohledu rozhodčího. Wiesner super, super, Rinež taky dobrý, takže jako z tohohle pohledu pohoda, ale jako upřímně, upřímně, už Maria, jsou to Bodějovice, tohle to musí být v pohodě, to jako co s tím, že jo? to prostě musí být v pohodě. Duo Kairinen, sadílek, výborný, výborný, mě se líbil teda jak sadíle, tak samozřejmě Kairinen, ten gol na paráda, super, jen tak dál. Myslím, že má i asistenci kán Kairinen, takže taky výborný, ale sadílek napadal opravdu skvěle. Zase takový ten motor, který tam prostě jede na 120 000 procent nahoru dolů, skvělý, jako ten střen byl výborný, potom přišel mi si mladší, že šel Kairina dolů, předpokládám, že je prostě šetřen, že výsledek byl jasný, bylo to asi 3 -0, myslím v tu chvíli, nějaká 60. minuta, přicházel Lači, bang, zase se to nakoplo prostě, Lači taky v tuto sezónu naprosto fenomenální, vy jste mě když si někdo psal, si pamatuju, že mu jako nadržuju a že prostě jsem strašný fanoušek Lačiho. Nejsem strašný fanoušek Lačiho, prostě hraje dobře, <laughs> to je celý sadílek. Taky se mi hrozně líbil, taky se mi hrozně líbil. Tahle ta trojice, když bude hrát, tak jak bude hrát, tak jsme úplně v suchu. Hlavně, aby se nějak někdo jako nezranil dlouhodobě, to by samozřejmě velmi, velmi mrzelo a velmi bolelo. Karabec, Pešek, Pešek dal góla, což mu velmi přeji. Věří v nějaký ten, jak to mám říct, zrod, nebo takový reborn, znovu zrození pro Jakuba Peška, prostě, že že se do toho zase dostane a bude ten Pešoun, tak jak ho známe. <coughs> což dneska, já jsem si prostě myslel, že to bylo offside v tu danou chvíli, takže já jsem ten ani nějak extra jako neslavil, říkal říkal, že stejně prostě offside, takže jako nic se dít nebude. Nakonec nic se nedělo, z toho pohleduvalo, že offside nebyl, a neviděl jsem pak už žádný záběr. Nevím, jestli to rozebírat. třeba ve studiu nějak jako poločasové přestávce, nekoukal jsem. Takže nevím, jo, jestli to bylo nějaký hraniční nebo úplně v suchu, netuším, mně to přišlo v tu chvíli jako obsa, já jsem říkal, má, ok, pešakol, ale nic z toho nebude, nakonec pohoda. Karabec, nevím, u Karabce nevím, mně se líbila moc ta jeho přihrávka na toho Kairina, která byla hezky schovaná, projevil jako, dobrý přehled, že jako viděl vlastně toho Kairina tam na tom místě, nahrál mu to velmi, velmi pěkně, to bylo super, to se mi líbilo, ale jinak jako nikterak zajímavěji mi v tom zápase nepřišel, nebo no, prostě do té doby, než vlastně dohrál, pak tam šel Michal Ševčík a to bylo úplně o něčem jiným. Teda musím říct, Michal Ševčík, to, co jsem tam dneska viděl, to byla parádička, opravdu jako paráda. Když by se takhle profiloval a takhle by mu to šlo a nějakým způsobem se teda vyvíjel a posouval dál v té Spartě, což si myslím, že pod tímhletím realizačním týmem by nemusel být žádný velký problém, tak to by bylo super, tohle to by bylo výborný, dneska si teda dal gólika, naštěstí mu do toho lopaťák kuchta nešách, který mu se ještě dostanem a mohl si ten gól dát, ale jako celkově tam i ta jedna přihrávka, myslím, šajtlí, že byla od něho na, na sejka, který pak střídil kuchtu, super, jako výborný, velký, projev za tu dobu, co tam byl, a což je dobře, samozřejmě, tak jako je to střídající hráč, je to mladý hráč, měl by se ukázat, měl by ukázat, že, že do té základní sestavy patří, nebo obecně do nějakého toho kádru uh, už takového užšího, že prostě bude třeba střídat, ale že tam prostě bude, že si zahraje, takže to se mi hrozně líbilo z jeho strany, Peška, ještě k těm střídajícím hráčům, Peška střídal Birmančevič, to je prostě úplně jiný level Běrmančevič to je prostě jiný, absolutně jiný level, samozřejmě, že se to očekává, když přichází hráč z francouzské ligy, že bude rozdílový, to já chápu, a je to důvod asi, proč ho přiváděli. Ale tady je vidět, jak prostě ta naše liga je svým způsobem nekvalitní a potom, když přijde takovýhle hráč, tak je ten rozdíl opravdu obrovský, prostě úplně obrovský. A navíc je to další věc, na který vidíte, že jenom z těch Čechů třeba se ten tým prostě dneska postavit nedá. Prostě to nejde, musí to být nějakým způsobem namixovaný s těmi hráči se zahraničí, protože to je taková kvalita minimálně na tu českou ligu, že prostě pak, pak je, ty hráči přejedou sami, že jo. Jo, prostě profiloval prostě vyprofiloval se nám v to i ten slín, pak když vidíte to Birmančeviče a Hraslína, jak to tam bíkají po těch stranách, ty ta obrana to prostě nestíhá, že jo, těch našich, nechci urazit, průměrnějších a podprůměrnějších týmů v Lize. Kuchta, Kuchta nahoře. Já už bych rezignoval asi na to, že Kuchta je nějaký jako útočník, už asi jako útočníka úplně neberu, Uh, je, je, je prostě mizerný, jo, v tom, v tom vápně, voničem. On tam nedá do gol, do prázdný, on tam, jak jsem říkal, na naštěstí ani tomu Ševčíkovi tam nešehá, jo, ale prostě nedorazí, ten bal, netrefí ho, uh, voničem, absolutně voničem. V tomhle tom, pokud, v pokutovém území, v tomto území, v tomto, v této oblasti, absolutně voničem. Ale. Myslím si, že by mohl být brán teď jako takový ofenzivní záložník. No, vezmeme takovou jako třeba falešnou devítku, možná nevím, ale prostě bude, bude nahrávat asi za obranu na nabíhající křídla. Možná to má pro ně nějaký jako význam potom, ale jako útočník teda slabota, slabota. Nemluvím ani moc o Sejkovi, to bylo, to bylo úplně hrozný, Echo, to je strašný, <laughs> fakt strašný. Já jsem sice pro, jako, že dostane šanci, to mě se líbí, jo, to, to, rozhodně, prostě je to hráč z našich nějakých struktur, je to malý hráč, tak proč by neměl dostat šanci, ale, ale, je, to, je to špatný. Když si vezmete, když si vezmete Rineše, tohle to jsou dva hráči, který pro mě začínají na jakoby výsledku stejný startovací úrovni, tak kde je Rineš dneska a kde je Sejk? dneska. Jo, a i přesto, že ten Sejk dostane tu šanci strašný, nebo hrozný tam po té nahrávce, asi právě myslím, že od Čevčíka, od Čevčíka to bylo hrůza, to zakončení, to bylo strašný, vlastně to bych tam mohl běhat já, jo, to bylo pal asi stejně, takže hrůza děs od Sejka, fakt příšerný, jsme ty střídající hráči jinak obecně velmi dobré, jak Ševčík, tak třeba, třeba ten Lači, jako Lači nás do toho vlítnul, prostě, Výborný, výborný. Takže z pohledu toho zápasu celého, přátelé, myslím si, že to v druhém poločase chytlo takový jako šmak trošku větší, že to bylo, že už to nebylo tak nudný, že to mělo takový trošku parametry na to, že se to dalo sledovat. Vyšlo počasí, takže si myslím, že pro diváky, kteří cestovali na letnou, taky super. Užili si to čtyři góliky, ať si myslím, že jich mohlo být více, nicméně pojďme tedy zvolit hráčem, hráče zápasů, což bude tentokrát pro mě Kán Kairan, Prostě Kán, takový takovej mač, prostě Kán. Jo, jakože pohoda, bosoval to tam, šéfíkoval ty záloze, absolutně v pohodě. Já jsem ho tam chvilku sledoval i jako individuálně, tak si to tam prostě řídí, jo, posouvá ty řady, spouští nějak ten pressing třeba. Super, jako výborný, ten jeho gol absolutně fantastický, takže já jsem z něho úplně, úplně nadšený. Můžete mi samozřejmě napsat do komentářů, kdo by pro vás byl hráčem zápasu. Ještě jedna věc, co mě vlastně teď napadla, já jsem si všimnu takové nějaké té betáno, betáno tribuny. To si myslím, že už tam možná teda bylo, než jsem se zřítil z těch schodů, ale e, zajímavá věc, teda musím říct, litu dá ty holky hostesky tam, co tam stojí na těch jehlách, celý ten zápas, to asi není úplně příjemný, ale asi za to taky jsou zaplacený, že jo? E, A nicméně, kdybyste byl schopný mě tam někdo dostat, dostaňte mě tam. To by mě zajímalo, jaký je pohled z téhleté super pro zvláštní plošiny na ten zápas. Takže přátelé, krásný mač, 4-0, další 3 body, jsme samozřejmě nezastavitelní a neporazitelní, to nikoho nepřekvapuje, protože tohle je úžasný tým. A uvidíme, jak nám to bude v Evropě. Doufejme, že dobře, zatím je to všechno tak nějak na pohodu, našlápnutý, tak se uvidíme zase příště. Mějte se, ciao!